Čistý. Čistý. Sadím. Kouříme. Podám jednomu kamarádovi. Už se to hnulo. Druhýmu. Už se to hejbe, jo. Takže už je špatný tah. Už to vypadává. A to jsem za tu hadici nějak nebral. Jestli dám nebo nedám tady tu pružinku, to je úplně jedno. U normálních dýmek klasický těsnění nasadím. Ale tohle tam dám, to vypadne, to tam nejde ani zasadit, jo. To je úplně nějaká blbost. Natlačím, co můžu se snažit jak chci, prostě ne. Když to tam zandám úplně, tak to tam nestačím ani, protože ten průměr prostě není tak malej, abych to tam dostal. Nedám to tam prostě. Tak, co s tím?